CNN Prima News. Pomoc domácnostem i firmám v řádu desítek miliard korun, to je energetický tarif. I přesto, že pro něj opozice hlasovala, má k němu stále výhrady. Naopak ekonomové tvrdí, že pro lidi bude motivační a pomůže tak snížit spotřebu energie v Česku. Energie a zase energie. Hrozba, že Rusko vypne plyn, hrozba, že ceny na podzim vystřelí ještě výš a snaha vlády nějak pomoct. Třeba energetickým tarifem. Koalice je spokojená, opozice ne a varuje, že se tarif může obrátit proti lidem. Pomáhá to těm, kteří mají nejnižší příjmy. Na tenhle ten tarif se vyčlenilo 27 miliard z rozpočtu státu. To každý pocítí nakonec ve finále ve svém účtu. Někdy platí to, že ti lidé mají šetřit, ale potom, když šetří moc, tak stejně se jim to zprůměrně. A nebo je to tak, že se pak zvedne ta jednotková cena. Je to příliš obecné, nedostatečné. A tak, jak vláda bojuje proti tomu, aby to nebylo plošné, tak nakonec stejně sklouzne k tomu, že to plošné je. Musíme pomoct hlavně firmám, protože pokud nikdo nepomůže firmám a zemědělcům, tak budou jejich výrobky nekonkurenceschopný prostě v Evropě a může pak samozřejmě následovat krach firem. Nezaměstnanost. A v partii došlo i na dodávky skapalněného zemního plynu z terminálu v Nizozemsku, které by měly pomoct pokrýt spotřebu Česka během topné sezóny. Já si nejsem jistá, jestli má stejný konzistence jako ten ruský plyn, ať už je to výhřevnost, jak by to fungovalo v rámci firem, protože každý plyn má jiné vlastnosti. V přijímacím terminálu u importním se převede skapalněný zemní plyn do plynného stavu, čímž prakticky se z něho stane běžný potrubní plyn. Na to jsme zvyklí, na to jsme zařízení. V tuto chvíli jsou zásobníky plynu v Česku naplněné na 80%. To by mělo pokrýt spotřebu minimálně do ledna. V případě, že bude k dispozici i skapalněný zemní plyn, vydrží zásoby do března. Andrea Tajsigová, CNN Prima News.